Varianta jazykové učebny SmartClass Plus Rover je dostupná pro všechny typy tabletů. Tento systém využívá například základní škola Emy Destinové, která má titul Excelentní jazyková škola Prahy 6. Všichni žáci jsou vybaveni tablety a sluchátky s mikrofonem. To jim umožňuje se pohodlně zapojit do výukových aktivit třídy. Učitel přímo v systému vytváří pro žáky cvičení obsahující videosoubory, zvukové nahrávky nebo obrázky a fotografie. V našem případě se jedná o popis obrázku Robina Hooda. Žáci pracují vlastním tempem a vytvářejí si vlastní portfolio. Individualizace výuky vede k významnému zlepšení výkonu studentů. V tomto případě slovně popisují obrázek a vytvářejí příběh. They were fighting with some wooden sticks. Učitel má možnost vytvářet vlastní nahrávku nebo textový soubor. Není tak omezen na použití nahrávek a textů k učebnicím či zdroji na internetu. Nyní žáci zjišťují další informace o Robinu Hoodovi a odpovídají na zadané otázky. Number one. What was Robin Hood? Robin Hood was an outlaw. Number two. Why is he a hero? Because he helped poor people. Žáci výsledek své práce odesílají učiteli. Učitel je hodnotí známkou, procenty, písemně nebo ústně. Žáci hodnocení vidí na svém zařízení. SmartClass Plus Rover zkvalitňuje výuku řeči, podporuje individualizaci výuky a umožňuje i výuku mimo školní lavice.